Čauko, čauko! O, zdravíčko! Zdravím, zdravím. O, zdravím kolega. No, sorry, že trošku meškám, že som sa zdržal. Detektor chat. Pip, pip. Pip, Junior 12, 10, 8. Hen to farebné auto, čo sa motá okolo? No tak to asi, asi jedem za ním. Sem dva, oblovám sa za špatné označení. Junior 4, teda Adam 4. Máme tady z té 1080, 1011, 1032, zatím není potřeba. Naše 1020 je La Puerta Innocenta Boulevard. Dobrý den, pán vodič, prosím vás, vypnite motor, nechajte kľúčky na palubovej doske a ruky nechajte na volante po celý čas. Ja dobrý, ja to znám. Mal som to kurník povedať z auta. Tak pán vodič... Počkejte, ja sa ešte stáhnu v okienku, tam nie som... O, samozrejme. Dobrý, tak povídejte. Moje meno je kadet Cooper a zastavil som vás z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že jazdíte ako šialenec a druhý dôvod je, že ste prekročil rýchlosť o 28 mph. Môžete mi... Toľko to snad nebylo. No, bohužiaľ bolo. Môj predný radar vás zachytil. Všimol som si vás už niekoľkokrát, že jazdíte tak trošku myšmaš. Mohol by som vás poprosiť o vaše doklady, poistenie vozidla, ID a vodičský preukaz? Jo, určite, počkejte, ale ja to mám tady v prihrádce, nekoukejte. Dobre, prosím vás, veľmi opatrne pravou rukou, ľavú necháte na volante, pravou rukou si otvoríte tú prehriadku, áno, tak aby som na vás videl, opatrne, žiadne prudké pohyby a vyberiete odtiaľ to, čo odtiaľ vybrať potrebujete. No, počkejte, vy ste mne úplne nepochopil. Aha, aha. Ja to mám pod prihrádkou, mám tam takový místečko a ono, ja si do každého svojho auta schovávam doklady tak, aby kdyby mi to někdo ukrad, tak aby ty doklady nenašel. Jo, takže bude to takový secret přihrádce. Secret, dobré, a viete mi... Ja to chápem, áno, áno. Nemám tam zbraní. Ja to chápem, pán vodič, ja to chápem, pán vodič. Ja pomalu žádný prudký pohyby, chápu, nebojte. Áno. Tak, dobrý, mám to, tady máte. Výborné, ďakujem krásne. Hlavne nestrieľať, ja sa tých zbraní bojím. Posledne mi s ním niekto odbochnul auto. Nebojte sa, nebudeme mať dôvod na streľbu, pokiaľ nám ten dôvod na streľbu nedáte. No to bych přece neudelal. Pán kolega, viete prosím vás skontrolovať pánové doklady a zatiaľ dám na neho pozor. Dobre, tak mi to podejte. S týmto ešte nie som úplne zbehli. A čo pán vodič, ponáhľate sa niekam? No, spíš takhle, ono, to auto, já jsem se ponáhlal tady do servisu, já jsem trošku zabloudil, protože já nevím, jestli jste si toho všimnul, ale já mám rozbitý zadní okýnko. Ano, ale to jsem si všiml. No, a já jsem zabloudil cestou, no. A trošku jsem jako to... Já mám kámoše v Benisu, on to tam jako chodí opravovat, on je hrozně šikovnej, tyvo, a poslední okýnko mi opravil asi za... Já nevím, 15 minút, ne, to vysal, jako nový, jsem to vůbec nepoznal. Ano, já to chápem. A viete mi možno ještě tak povedať, že čo se vám stalo s tým okénkom, keďže ho máte rozbité a jazdíte takto hore dole? Já jsem to hlásil. Vy jste to hlásil? No, já jsem byl na výcviku, já jsem to nechal přes noc stát, já jsem přes to hodil folii, ta asi teda cestou upadla. Mě to, prosím vás, někdo prostřelil. Někdo vám prestřelil zadné okénko. No, tak, ono to bylo u letiště v Sandy. Já jsem byl na výletě s touhle kočinou, protože to je super autíčko, že jo. No jasné, farebné, všetko krásné. No úplně super, jako, to je fakt jako majstrštyk tohle. No a s tím, že já jsem přijel na benzinku. No a přijel, byl tam, já jsem koukal, že vzadu nějaký blíkačky, nevím, nějaký policajti, jestli tam měli přehlídku nebo co, to nevím. No, a že byl tam nějaký druhý člověk, takhle byl, no a ten byl, že jo, přijel na motorce. No, to si a říkal, že on tam na ně taky kouká, nebo říkám, že jasné, že jasné. A on mi říkal, že se vyfotí, a mi říkám, to si nefoť, to ještě z toho budeš nějaký pruser. Já jim to skočím říct, že se chceš vyfotit, no a on říkal, nic jim neřekneš, vytáhn na mě kladivo. Že jo, tak víš, co máš dělat, no a naopak vytáhnu. 2 eurka. Dobrý, pojď, prosím. Nie, počkej, členstvo došlo? Ďakujem krásne za členstvo, díky. To nedošlo, zbraně neznám, že jo. No a on, že mi demonstruje, že to je normální pistol, střelil mi do okýnka, no já se lek jak prase, no a pak už jenom umřel pryč. A tak jsem dal, že jo, no a pak už jsem, že jo, jenom doběh za policajtama. A ty mi řekli, ať teda odjedu domů, jako jo. To je nehlídanýho. Mhm, jasné. Fakt nevím, že jo. Tak, dokud jsem v pořádku. Pan to jedno, ale
No dobré, pane. Spěchal, že tam někdo opravil. Vaše doklady jsou v poriadku, sedí aj poistenie od auta. No ale čo s to prekročenou rýchlosťou, pan vodič? 28 mph, to je celkom dosť. Hlavne, keď berem v potaz aj to, že jsme za vami išli. Dali sme aj zvukový signál, aj vizuálny signál a napriek tomu ste, miesto toho, aby ste šlapli na brzdu, ste šlapli na plyn a išli ste tak trošku ešte ďalej, no. Pán vodič, ja, neviem. S tým, že som vám ako nezastavil to sám lantem, mi chyba. Jako no áno, tak nikto iný to auto nešoferuje, len vy, pán vodič, no, takže. No, ja sa ako snažím spolupracovať, tak mi neskákejte do řeči, když už ako ešte som nedomluvil. Jo, prosím, dík. Já jsem řekl, jak mi tady fučí to okýnko, tak prostě jsem vás neslyšel, neviděl, nevšiml jsem si toho, ono je to docela trošku rachotina. Jo, takže ono, já jsem si vás prostě nevšiml, když už jsem vás pak viděl, jste byli asi docela daleko, já nevím, kde jsem vás minul. Jo, takže já už jsem pak prostě vás neviděl a když jsem si vás všiml, tak jsem zastavil. A co se té rychlosti týče, já jsem si skoro jistý, že na tom jim tachometru tam bylo pade. Jo, ono je to takový starý krám, takže ono možná, že mi ty budíky... No, dobre, keď berem v potaz to, že máte rozbité okno a vraj máte pokazené budíky, naše auto je celkom moderné, ten radar je celkom moderný, takže vám bude musieť pán vodič udeliť pokutu v hodnote $1,200 za prekročenie rýchlosti. Bohužiaľ, pane, nemusíte ju, teda, akože, nemusíte ju zaplatiť hneď na meste, môžete ju zaplatiť elektronicky, pretože vám príde faktúra a na zaplatenie máte 3 dní. Na 3, 14, tak 14, pardon. 14 dokonca. No, tak mi to tu prosím vás podpíšte, no, jedna časť je vaša a druhú časť si berem ja. Ja tady to počkrám, no počkejte. Jo, ale já musím ještě vylovit pero. A prosím vás, jako pero, jako to... Pero nemusíte vykladať, já vám ho dávám na zvlášť s bločkom. Jo, jsem si nevšim, pardon. A než to budete prodávat, udělit pokutu, dopravní přestupky, prekročení rychlosti... Ano, ještě prosím vás, se zeptám, říkáte 26 km navíc, jo, bylo? 28 to bylo. Jo, 28, já si ho pamatuju, protože tachometra si dělá bordel. On mi to ukazoval fakt jako 50, možná 53 max, ale jo. No tak možno, keď už pôjdete za tým vašim kamarátom, aby vám opravil to sklo, tak si dáte opraviť aj budíky, prosím, pán vodič. Nech sa páči, pán vodič. Dobre, počkaj, Susu, ja to viem, teraz Adam 4, posledná 1011 pod kódom 4. Česne tak. Adam 4, posledná 1011 pod kódom 4. No čo, pán Suzu, ako, bolo to v pohode, niečo som pokazil? Ja viem, mal som jednu chybu a to je to, že som neohlasil to, čo má robiť vodič priamo z vozidla, ale najprv som pristúpil k nemu, až potom som mu povedal, čo má robiť, no. Áno, ale našťastie sme byli dva, jo, takže... Čet, môj prvý traffic stop. Dál, nejlepší pro vás je, když tomu auto jdete poprvé, nejste si úplne istý pachatelem, jo, tak si držet tu ruku. Jasné, jasné. Dobre, čet. Potom... to ještě jsme nás na výcviku neučili, jo, ptáte se toho řidiče, jo, když už tam u toho jste. Pane řidiči, máte u sebe nějakou střednou či bolnou střelnou či bodnou zbraň, kterou byste mě mohl ohrozit? On vám řekne ne nebo ano. Když vám řekne ano, jasné, tak se ho zeptáte, kde tu zbraň má. Pokud vám řekne, že v kastlíku, logicky dáte vždycky pozor. Díky moc, majte se krásně a vidíme se na budouce. Čaute!